vás i Crazy George a vítám vás u našeho prvního gameplaye z hry, neslyšet, ano, z hry Battlefield 4 Multiplayer. Já mám začínám z multiplayeru a tady v tomhle videu bude vlastně informačka. Tak. Informačka bude o tom, jak vlastně ty videa vůbec budou vycházet. Video by mělo být minimálně jedno co týden. Potom si ještě budete moci volit, co budu rád. Budete mi to psat do komentářů. Třetí věc. Budou vlogy. Hlavně mi nepište, I hraju hru Minecraft! Jak jsem zase neslyšeli, budou vlogy, no s tím budou to mě tak jistý, protože mě blbne kamera, nemůžu jen nastartovat. Hry uvidíme, čekám, budou hlavně díly z hry GTA 5 online, kde taky budete moct hrát se mnou, ti co mají to PlayStation, ale ne jako všichni, třeba se mě přidá 5 lidí, z toho já si vyberu jednoho a další díl bude zase druhé, tak nevím, prostě bych chtěl nejraději točit společné videa. Tak. Především budu dělat z toho hry. Natáčet videa z hry Battlefield 4. To je jedna z her, která mě nejvíce baví. Z těch stříleček. Ještě vlastně bude se mnou ten můj kámoš, co má na 2 nebo na 1 měsíc hrách a na tom, takže mě natáčet. I Crazy Filter. Tak s tím budu taky natáčet ty vlogy. League of Legends. Vlogy budou tak, že vlastně bude nějaké společné povídání, potom bude challenge, nebo jsou nějaké připomínky a tak, a vždycky tam bude nějaký ten challenge. Třeba Summer Beaches Challenge. Taky bychom měli vydat video, které by se nám líbilo, bylo by to 25 faktů, nebo 20 faktů, 110 mých, 10 Piotrových faktů o něm a 10 o mně.
čus!